Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu, kde si představíme opět nové písmeno. Toto písmeno má háček. Pojďme se podívat, dopoznáváme abecedu a vy samostatně zjistíte, jak se toto písmeno jmenuje. Prosím, přerušte video a dejte se do práce. Výborně, máte hotovo, nyní je řada na mě. Vybírám si fialovou pastelku a políčka s prázdným nevyplněným trojuhelníkem. Touto pastelkou vybarvím. A co se mi tady začne objevovat? Hele, čepice. Slovo čepice začíná na č. Takže druhá pastelka, vybarvený plný trojuhelník. A tady mě vznikl ten háček, dobře. A tady je to písmeno. Takže fajn, vím už, co je to za písmeno. Je to písmeno Č, Č jako čepice. Takže strana se jmenuje Č1. No a nyní se půjdeme podívat do dalšího interaktivního cvičení, kde si představíme další slova začínající na č. Tak hádejte. Hmm, ještě nevíte, ale tady a ještě jeden lístek a ještě jeden lístek a ještě jeden lístek. Jasný, už to můžu odkrýt. Je to Čtyřlístek. Slovo čtyřlístek také začíná na Č. Další. Mm. Mm. Zatím nic, ale někoho už něco napadlo. Výborně. Je to česnek. Tak a třetí. Ne, včela ne, to by bylo na V, ale tohle je... Správně. Čmelák, takže čmelák, česnek. Čtyřlístek. To jsou slova, která začínají na č, které si můžete sestavit ze stavebnice roto abeceda, když si připravíte tyto dílky a takhle sestavíte je to vlastně c s háčkem a když uděláte na c háček tak už to není c, ale je to č. Takže jsme si představili písmeno č.